A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Petra Černocká. Ahoj Petro, dobrý večer. Dobrý večer, ahoj. Já tady jenom přepnu tohle, aby jsme si mohli pustit nějaký ukázky, které se mi zdají zajímavý, ale v úvodu dovol, abych ti tady předal malý dárek k nedávnému životnímu jubileu. Všechno nejlepší, hodně zdraví. Děkuji. A já myslím, že stejně půjdeš brzy do výzkumáku. Protože se bude řešit, proč některý lidi jako ty odmítají stárnout. Ježiš, to si hodně. No, no, tak, ale to, já to neříkám jako, ne, dobře se jako zvořilostní lichotku, ne, myslíš to vážně. Ale jako fyziognomický úkaz, který je nepominutelný. Dokonce my jsme se nedávno viděli v divadle, já jsem říkal, jestli já vypadám jako Petra po těch letech, tak mi to strašně zvedá náladu. A několik lidí se tak podívalo do země, když jsem to řekl, takže... No, ale tak jedna z věcí, proč je Petra taky naším hostem, je, že my spolu budeme opět asi po 60 letech vystupovat. 60 ještě myslím není, ale blíží se to. Blíží se to, ale tentokrát ne ve filmu, ale v divadle, ale na druhou stranu ne v něčem novým, ale v Saxáně. No, ale ty jsi tam dostal lepší roli. No lepší, ne? Tak podívej. Závidění hodnou, přátelé, on tam hraje toho ředitele. S těma rukama. No a s těma ušima. To musíte vidět. No, s těma ušima to je to, co ty si neumíš představit. O tom jsi jenom slyšela a viděla, ale to je utrpení. To je jako, obtížný. No je. Dokonce oni mě dali otázku do programu, co říkám té roli nebo to. Já jsem odpověděl vulgárně na to, upozorňuji, že už se z těch uší poseru. Ne, protože to je hrozný oprus a ty jsi to tam neměla nikdy. Ty jsi... Ale prosím tě, ty myslíš, že nosím na hlavě takový ten obrovský zrzavý kýbl vlasů, to je taky otrava, je strašný vedro. Jo, paruka, no ale tak pro ženu paruka není takový. No, ale tak se sejdeme na divadle poprvé. No. My tady máme nějaký fotky, ona nám tak za 4 hodiny vyjede ta televize, tak si to pak řekneme. Už jede, tak za 4 hodiny je nahoře, ale máme tady z toho nějaký fotografie. Na druhou stranu, ty i tam to máš dobrý, že seš víceméně v kostýmu, který je skoro identický s tím, co jsi měla ve filmu, že? No jo, sakra, to no. No, to vlevo je takový veselý. Teď já nevím, která je z filmu a která je z teďka vůbec. Ale ty seš hodný. Tady, no tak podívej. To je, viď. Tady seš po Fous mladší. To je miminko, viď. No. Jak miminko? No tak je to předloni nebo kdy, ne? Tak tady máš ponětí, kdy to je? Tohle, to jsem někde moderovala, jako jo. V televizi jsem byla ranní moderátor. Tady podívej, tady seš taková. No, no tak to tady, je tohle už předevčírem. Tohle no. Už je předevčírem. No. No tady vypadáš líp než tady. Tohle je zajímavá věc. Nevím, jestli, ty jsi tady byla asi před 8 lety, jsem se díval. Ano. A nevím, jestli jsme to probírali, že Vlastimil Brodský je tvůj bratranec. Probírali jsme to? Ne. Ne. A proč jsme o tom nemluvili? Já nevím, asi jsem se zrovna nevytahovala, tak jo. Jsme to nezmínili. Ale... Já se s tím ráda chlubím. No, no to se ti nedivím. No. Ale, a on byl vždycky tvůj bratranec? Ano. On byl vždycky můj bratranec, ale pořádně jsem to docenila, až když jsem byla trošku starší. Mezi námi byl takový větší věkový rozdíl. A on byl bratranec z maminčiny strany nebo z tatínkovy strany. On měl dvě sestry a jedna z těch sester teda si pořídila Vlastíka. No vidíš, to je unikátní věc, ale krásná, to máš být na co hrdá. No to jo, já. Tak, dejte nám další. To dávám k lepšímu. Ale tohle mě zaujalo. O sex s Janem Krausem nestála. A podívej, jo. Černocká o sex s Janem Krausem nestála. Budete koukat, čemu dala přednost. A čemu? To nevím. A tady je znovu, o Jana Krause neměla zájem. To tam dají asi 10krát. Protože jsou úplně tím potrefený. Ale tak to je problematika. To je umanutý přímo, to je proti tobě. No,
No je, no to je vždycky proti mně, ale počkej, a jak jste se k tomu dostali vůbec? Jste se bavili o sexu jako na Saxáně? My jsme na Saxáně nemohli mluvit o sexu, protože ty jsi byl ještě strašný ucho no, proti právě. Mě. Já byl pod zákonem. Školáček, takový vykulenej, hezonkej. No? No, tak to je jediný, co mi zůstalo. Ano. Ale divadle, taky nejseš nováček, jsi dělala v Semaforu přece, nebo kde? V Semaforu jsem byla, no, pár let. Pár let? Teď jsi měla přestávku? Taky jsem jednou tak proskočila jedním muzikálem. Jo? No, tak tady samozřejmě přijdeš vlastně jako značka. Jako logo chodící. No, logo, ale no. Tak jako to je šťastný logo, ta Saxana tvoje, ne? Já myslím, že jo, já jsem si nikdy nestěžovala, ale furt se mi všichni ptali, jestli mi to náhodou nevadí, tak prosím vás, teda nevadí. A co jestli ti nevadí? No jestli mi nevadí, že vlastně pořád jako jsem za tu Saxánu a že třeba jako, jestli už mě to neunavuje. Jo, takový jako jo. Saxána jí zničila život, jednou napsali článek. Saxána mi ho naopak vždycky vypiglovala. Všude jsem s tím měla úspěch, vždycky mi všechno prošlo, nadržovali mi všude, kde to šlo. Šlo. Ano. No tak Saxana byla milovaná a je milovaná postava, že do dneška. Já si myslím. Na druhou stranu, tobě jak to pomohlo, mě to ublížilo. Jak já, to? No vždycky říkali, tohle grázla už jsem někde viděl. Ani nevěděli kde, ale věděli, že to je negativní. Tenhle spratek odkud je? A končilo to v roce 90, když jsem začal podnikat. Ano. Tak jsem přišel na jednání jako finanční poradce. Velký firmy na ministerstvo financí, říkám, dobrý den, já zastupuju firmu tu a tu, a ona mě kouká, říká. Vy? Zatímco ty si dostala tuhle tu značku krásné kouzelnice, já jsem se stal národním oslem. Ale víš co, tak hodně i kolikrát ty pořadatelé, nebo když někde vystupují, jak oni pořád s tím pracují. Jako dost nemám ráda takovou tu legraci, že na konci po tom vystoupení přinesou koště, jako. Jo, jako. Já se tomu nesměju. Teda. Jako vtip, jo. No, je to, jako se, ale tak čarodějnice. Dobře, mám střed zahrádku, tak já to tam jenom opřu o barák a když to někdo ukradne, tak vím, že na fasu na příštím koncertě nové, ale jako tohle nemám ráda, jak mi, že to, a potom taková ta fráze, jo, vy už jste tady a vzala jste to jako na koštěti, nebo jste přijela autem? No, protože oni mají vždycky pocit, že jsou první, koho to napadlo. No jasně, no. Takže jim vlastně ano, já jim vlastně ubližuju. No, ale tak ono to bude víceméně skoro za tři neděle. No právě. Premiéra. Mm. Tak se sejdeme, to myslím takovejhle klídek tam mít nebudeme. To ne, no. Tam to budou nervíky, jako, viď? No ne, a ono je to šíleně jako náročný představení. No je, no. Nebo ono, jako rozhodnout se dělat dívku na koštěti. Je to teda, jako, je to těžký úkol, to je. Ale já myslím, že cabani jsou cabani, jako jo. To jsou, ale je to těžké. A kdybys tam nebyl, já bych do toho ani nešla. Já spolehám na to, to chápu, že to bude dobrý. Ne, protože ty bys nic blbýho nevzal. Ne, ne, a já jsem říkal Šimon a Petra, já jsem říkal tak dobře. Ale to ne, to taky je, to chápu. Na druhou stranu, kdo to může říct, kolik? To byl 72 rok, ne, dívka na koštěti? 71 nebo 2, no. To 72, tam jsem měla premiéru. Hmm. No, tak kolik je to? 80? Já neumím počítat. 20? 19? 39 let, ne? Myslíš? Hm, tak taky neumíš počítat. Ale dobrý. 72? 8 je 80. No tak počkej, to je 38 a 8. Nezaplejtat. 46. Ne. Prý se nemá člověk zaplejtat, když... 46? No. Už jsme tam. To možný? Je. Čtyři, no tak já byl miminko, jo, to odpovídá. To odpovídá, ale na druhou stranu, a prosím tě, ještě jenom tak, jako já jsem chlap, tak ne to. A máš nějaký takový recept, co ty děláš třeba si spletí a tak, že máš takový design, že to vypadá, že věk jde těsně vedle tebe. Ne, teda. Ne, hele, já... Takže ty tomu dovedou dát péči. Ne, a... já jsem se milé dívala, říkal jsi to ještě Elišce Balcerový to samé. No taky, no. Takže já nevím, my si sem zveme se... tyhle ty teďko. Leda tak. Chceme povzbudit divačky.
protože tady jsou holky, které jsou od rána do večera nakrémovaný a pak přijde stařená. No, tady je dobrý. A Liška taky? Liška vypadá výborně. No. No. A ono je to pro lidi takový optimistický prvek, že najednou vidějí, že ten život má smysl dlouho. Nevím, jestli to jako souvisí s tím smyslem, ale každý dostává takový pocit, že když na tom jako mákne, že by to šlo. A já teda už jsem dlouho nebyla cvičit, tak uvidíme, co ale to udělá. Ale myslím třeba jako krémy, masky. Dám krémy. Si pleťovou masku, takový to? Ne? Já se večer odlíčím a namažu něčím a ráno vstanu a zase mažu. A čím mažeš? Čímkoliv. Jako, já nechci dělat reklamu, je takový v modrý tubě je to a my jsme tím jako za mladá i jako boty krémovali a kabelky. To je Indulona. No jasně. Modrá, ale modrá. Co to je teďko pro ty ženy za zprávu, potom co dali 100 tisíce za kosmetiky. Vyhodili peníze. Anti-aging na náše a takhle. Mají na to strojky, oni jim to míchají, napařujou v obliče a ty Indulona, ale napolala. Ne, ale já jsem opravdu mnohokrát dostala dobrý krémy, jako. Já se nekrémuju. Mám doma tašku, ta je stejně stará jako já, ta se rozpadla. A vůbec se nekrémuješ? Ne, vůbec. Ani ne? Ne. To je divný, ne? A to zmoklo kolikrát. Vítr byl. No jasně, tak to je slušný materiál. No, sám dobrý, sebe. To ještě do kůže, to není koženka. No koženka, jo, pravá, jako. Hezká. A já byl vždycky malinko nakrabacené, jo. Víš, jak čtu a přemýšlím, tak jsem se krabatil, ale nic, žádný. Ne, a jdu do větru, a jdu do mrazu, klidně. Jo. To vidím vždycky ženský u oken, jak koukají, kdy přestane mrznout, to se bojí, aby jim to neprasklo, a já jdu. Pane, má malinko takovej šlic, no, tohle. To mám od smíchu. No a na to prej holky chodí, že si tam dají kyselinu, tu hyaluronovou. To prej dobře na tohle funguje. Já vím, a tyhle holky, co mají takhle různě kyseliny po ksichtě, to po čase poznáš. Protože nevíš, jestli brečej nebo se smějou. Mají takový divný výraz do dálky, jako... Sem! Takže... No někdy trošku vypadají tak jako ségry, že jsou si podobní. No a ty udělají tohle dneska. Petra Černocká!